Tak na Žovčín, dalej. Staré novej. Ještě nedodělaný. Máme naše večky zavřený. Byl jeden pán. Tady máme balíky. Kraja. Hlmítka. Naše zázraky. S ním rozuměl. Měl ho moc rád. Ahoj, Adélka. Rezárka. Ne. Ahoj, Rezárka. Ne. No, Žižla, že? Žižliny. Smutíším. Pojď se. Tak, beránek. Zařval je. Svázal kozla. Na koleje. Tak ty naše. Zapískal vlak. Pojď se, pojď se. Kozel se lek. To je má smrt. Mečel mek mek. Chcem jich nastavit. Jak tak mečel. Neumíš. Zavidíš? Samokyši, zavidíš? Nezavidíš? Chceš taky vydrubkat? Tady to se pak zadělá ještě. Místnostka bude náhradní. Ovčín. No, děcka. Ne, děcka loví u boby. Mi padli za ohradu. Tak, se týdnem nasněžilo. Nebo možná už je to něco víc než týden. Navál trochu sněhu. Teď už asi 3 dny je tak 1 stupeň, 2 dny přes den. Je trochu taje. Je úplně super sníh na budování bunkru. Vážně měkký. Trochu takový rozbředlej, takže se s ním dobře lepí. Latovská zima za okny. Perfektně drží. A srdce jí má bílá nostalgie. Latovská zima. Zatím je to slabý, první sníh. A já jdu s ním na nějakou chrámu páně. Bam, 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 bam. Plzačka tunelová. Mokré bílé svinstvo padá. Vidíme dva vchody, 3 místnosti. Čtvrtý měsíc. Při sněží a furt, prosím. Budeme stavit víc a víc. Večer to odhážu, namažu záda. Já jsem viděl, no. Ráno se zbudím a zas kurva padá. Děcka, mají už zmrzlé kosti. Tady máme. Saňkuju už jenom z povinnosti. Mrzne jak svině, 30 pod nulu, auto ani neškytne, hrudky se dělají v mobilu. Kolony aut, krok, sun, krok. Já se tam nehlezím. Osilničaři tak jak každý rok. Dělaný v radětské maličky, všichni jsou vytřený dole. Z nich zasypali silnice. Tady je dlouhá chodba, jedna místnost. Pendolino stojí kde si gubolomy. Tady chodba na druhé místnosti. Zamrzly mu všechny cené romy. A policajti, ti to jistí z dálky. Maťo, pojď, ukáž, jak jezdíš. Hladovská zima za okny je, a srdce jí má bílá nostalgie. Hladovská zima, děti a sáně, a já jdu s nima do chrámu páně. Bim bam, bim bam, bim bam, bim bam. Na Vysočině zavřeli do jedničku. Kamiony hrali na honičku. Takzvané rally letní gumy. Natálko, potom nejezdí, to je špinavý. Spěchali s malou ta domů, plachta, víš, je špinavá. Však víte kde. No. A navíc na varu nevylezeš. Studio sníh. Voldanová
sedí na saní. Matec, Bobby! A v Praze kalamita, jak si vidí, 3 cm sněhu. A u muzea 4. Maminka. Napisek, natáka. Tak co, pojdem? Tak ukáž to, ježiš, Miška, počkej. Miša, mňau. Ten vidím zasnížený řík. Největší závodník. Pravče Čechu, ty byla strašnici. Víš, že si skočím, popočil ještě o pár kilometrů dále, tak jsem se teďka mohl vysvět teplé v plavkách. Nezlitená. Tak pojď. Pojď. Místo toho, abych se člověk bál pojď, z hop. Skana na kupy. Jak jsou tam na tý hrovnici. Ukáž. Tak sněhu kupy. A vždyť. Do toho všeho, jak mi, jak mám zmrzlý no, nos. A jdem. Skokánek, jeď. A on hned brzdil. Sice jí má bílá dostatý. Ale už se naučil brzdit, víš, on neuměl brzdit, Natálka ho to dneska naučila, perfektně. A já jdu s ním a je? Do chrámu páně. Jde jdi spolu na tý? Pokud jdi sám. Natálka je, teda Natálka, Mia je na, absolutně spokojená na sněhu. O, konečně je. Živa. Tak jak loni, jak byl ten kousek toho sněhu, jak tam spala, že? Ne, furt chodila na to závěř. Všude ne, nikde nebyl sníh a ona fotila. Míš, na kůru, míš. Pěl snem důje, haleluja. Hrají na šalmaje, haleluja. Že bránu do ráje, nejdujá. Nebeská honorace, haleluja. Má totiž svoje informace, haleluja. Co chtějí vědí o člověku, haleluja. Mají na tom kartotéku a v ní jsou já, haleluja. Tak, dneska jsme ještě lehce pokročili. Dělali jsme 3 místnosti, že? Takže je tam 5 místností. 5, no, 5 homolek. Je zadu, je vepředu a jedna opatře. Každému, co právě patří, bez pardonu, bez pardonu. Oni to na mě vědí. No, 4 a Matesová. Tam v modrém blanketu. Andělé má bytu. Pěti bunk. Co ty vidí o člověku, haleluja. Mají na to fonotéku a v ní jsou já. A jen 2 vchody, že bychom ještě udělali nějaký vchod. Do té tvojí místnosti asi ne, že? Tak když Matýsek zítra nebude chtět, když Matýsek nebude chtět tu mrňavou, tak s ní můžeme udělat další vchod. Já obřeho ne dost maličká, že? Na vchod bude dobrá. Tak pojď. A v prvním járu pro pacexu z čehož se už nevej sekám. Čepe se mi ručička. Oni to na mě vědí. Ti, co nahoře sedí. Tam v modrém blanketu. A dělem hábitu. Haleluja. Pojď, seďte po prdeli tady. A pojď. Tady máme Míšku, se nám pomáhala hrabat, akorát, že ona nehrabe iglu ve sněhu, ale hrabe studánku. Tak si hrabe na tam, Míšku. Řadě na Mertovi vykřikoval, Vláďo, ještě neustíval, když se stalo. Čural, kde se čurat nemá. A teď toho snad nebylo, málo spřáhnul se s Folkáčema. To je táta náš, nečetl noviny, prý jsou tam jen koniny. Bydlel v Těšíně, ještě si na Jakuba, ještě nemá na tři na střechu. Gin fizz. Rum, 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 rum,
lepí se, to je moje největší totalitní impuls. No, malá, malá, malá. Předčírem mi přišlo psaní poslané nebeskou počtou. Prijat se moc neoháním, že už mi to v nebi spočtou. No jen si klidně spočtěte, já se vás nelekám, víte, co mi můžete. A hádejte kam, haleluja, andělé na kůru, bělosté munduru, hrají na šalmaje, že bránu do ráje neprojdu já. Nebeská honorace, haleluja, má totiž svoje informace, haleluja, co chtějí vědí o člověku, haleluja, mají na to fotéku a v ní jsou já, haleluja, halelu, halelu, haleluja. A máme to tam. Jste tam se mnou?